nám už začíná, nebo se blíží úvodní vazování, na které se postaví Viktor Hýbl a Ondřej Chrtek. Uvidíme, kdo vyhraje první dnešní souboj. Nakonec je to Ondřej Chrtek a Rakušan Duran může rozehrát první útočnou akci v Rchlabí. Nicméně rozehrávka se mu nepovedla a u kotouče Jakub Mataj, který se pokusí ukázat Duranovi, jak se to dělá. Bylo by to hodně přísné vyloučení, nicméně David Chalupa centroval teď před bránu, ale nepovedl se mu a Jakub Zajíček může jít do útoku. Má tam volného Františka Málu, František Mála jde sám na bránu, František Mála jde do backendu a dává gól. František Mála po krásné přihrávce Jakuba Zajíčka a backendové klice otevírá skóre utkání v čase 9:47. František Mála, pravák, backendový blafák, já bych skoro řekl, že od praváka se nic čekat nedalo. Velmi dobře to vyřešil František Mála, mohl střílet nad beton, mohl střílet po zemi, ale šel do riskantního backendu a krásně si povodil Denisa Vacka a Piráti vedou 1-0 po tom, co přežili. Co teď Moník? Moník se snažil, že předváchal, Moník dal před branko, výborný zákrok Richarda Běhuli po střele Krcka, Davide. Zatím zákrok večera. Zákrok večera, Moník ještě pokračuje v útočném snažení. Co teď Vrhel dostane puk z obraného pásma Pirátu, ale Richard Běhula, jak jste to přesně pojmenoval, zákrok večera. Zajíček má možnost, Zajíček, Jakub Zajíček nahodí na Vaska, ale to gol! Jakub Zajíček dává na 2-0. A troufl bych si říct, že na zdejším balkonu má Jakub Zajíček nějaké příbuzné, protože jeho první reakce ukazovala směrem k nám a na nás to určitě nebylo. Já jsem tě říct, že to bylo pro nás, ale pro nás to asi nebylo. Pro nás to nicméně asi nebylo. Teď Denis Vacek trošku si nejspíš bude vyčítat tu střelu, ale byla tvrdá. Jakub Zajíček 1+1 a zatím můžem první třetiny. Společně s Richardem Běhlou, který předtím vlastně Filipa Krska vlastně udělal a z protiútoku Jakub Zajíček dává gól na 2-0, důležitý gól. A 20 vteřin zbývá do konce první části hry. Chalupa bojuje o kotouč, nahazuje na Běhulu a Běhula si s tím zvládl poradit. Horáček ještě udržuje puk v útočném pásmu, Vrchlabí. Chalupa přihrává, pozor na to! A je to gol. To, čeho jsem se nejvíce obával, se naplnilo. 8 sekund před koncem, opravdu smutný takhle před koncem třetiny inkasovat a důležitý vlastně pro domácí celek směrem do zbytku utkání. Teď tam byl nejproduktivnější domácí hráč. Nechráněn a Tresta, který nejspíš měl i zakliněný jeho hokejku, takže oba tam zůstali tak stát. Vypadalo to tak obou straně. Ano, nicméně Piráti pokračují a právě Radek Havel jde po levý křídle, má před bránou spoluhráče a je to gól Jakub Zajíček! Druhý gól v tomto utkání, třetí bod, tak to je utkání Jakuba Zajíčka. Ale výbornou práci odvedl teď Radek Havel, který postoupil sám podle levého mantinelu a našel Jakuba Zajíčka, který podle mě puk netrefil tak dobře, ale skončil v horní části branky i tak. Chalupa hledá Petráska, Petrásek má chvilku prostoru, Petrásková, myslím, tuším dvakrát stečovaná střela, donutila Vacka k zákroku. Chalupa zachytil puk, Petrásek má další přijdeš, Petrásková bomba, Legotouč! Ano, Milan Kostourek se prosazuje, vedeme 4-1. Čas 28:51, Milan Kostourek odčinil možná tu velkou šanci, kterou měl v údu. Druhé třetině, kdy netrefil po přihrávce Romana Chlouby prázdnou branku. Na tomto gólu měl, řekl bych, opět prsty Roman Chlouba, který zachytil rozehrávku, možná přihrávku, já jsem to úplně dolů neviděl. David Petrásek měl možnost, vystřelil a poskrumáží před brankou. Milan Kostourek zvyšuje vedení Pirátů o 3 branky. Krimvalda, řekl bych, první zákon, další problém s rozehrávkou, ještě Zajíček, ale ten kotouč se mu zaplatil. Stále váchal, Zajíček má možnost, prostor, sám Zajíček, blafák, a je to hat-trick, Davide, ty jsi zmiňoval Jakub Zajíček, ale co teď předvedla obrana Vrchlabských, absolutně. Jakub Zajíček tam měl asi 5 možností, jak zakončovat a nakonec dává vlastně 7,5 minuty před koncem druhé třetiny hat-trick a Chomu to vede 5-1. Ale víš, co bych, Romane, ocenil? Jakub Zajíček tak 5 sekund před gólem tam skočil žabičku, aby zachránil kotouč. To je naprosto neuvěřitelný. Jako možnost, aby mohl pokračovat akce, úplně naprosto úžasná a teď akce, to by byla nové zlatá helma. V podobném tempu jako v celé třetí třetině, Viktor Hýbl zaváží puk, hledá Františka Lukeše, ten jde do slotu, ještě předává na chrpu a ten dává gól, 6. branka Chomutova, nyní to krásně vymyslel František Lukeš, který už mohl střílet, ale přenechal kotouč na Jakuba Chrpu, který dává 31. branku v letošní sezóně, čímž se vyrovnává na Kamila Bříšku Davida Tůmu. Stejný počet má i Petr Kavka, ale mám pocit, že se už v dnešním zápase prosadil.
Takže 31. gól Jakuba Chrpy v letošní sezóně na bránu, ale nic se na dnešním utkání nezmění. Chomutov zvítězí ve Vrchlabí překvapivě 6-1. Jediný pirátský fanoušek na tribunách, Rostislav Palkovska tleská, uvidíme, jestli uvidíme děkovačku.